Ahoj, ahoj, zdravím všechny příznivce SnowRunnerů, obecně aut, ale hlavně samozřejmě mého kanálu. Vítám taky třeba nové sledující. No a jsem tady s dalším dílem mé let's playové série ze SnowRunner. No a my jsme se posledně loučili s tím, že jsme splnili zakázku ohledně záchrany chleba pro hladovějící místní, které jsem teda ještě vůbec nikde neviděl. Patrně jsou někde skovaní. Nebo jsou to pouze pracovníci z těch různých továren a provozů a ti dělají od nevidím do nevidím. Každopádně zakázka splněná, vidíte, že máme aktuálně na účtu 61 850 korun, dovednostní úroveň 9. No a tady jsme ve skladišti na Tajmiru. Ta trička už pěkně odpočívá po těžké práci. Já vám tady ještě ukážu, co ještě tady mám, než si řekneme, do čeho dalšího se dneska vrhneme. A dneska s nějakým jiným vozidlem, než je Tatra, protože Tatra je skvělá, je to horolezec, jak jsem říkal, ale všeho moc škodí, takže dáme dneska něco jiného. Mám tady ten mezinárodní HX 520, trošku jsem si pročítal o těch autech, co mám. Tohle, pokud jsem to správně pochopil, je spíše dříč na silnice a to já teď aktuálně na zakázku potřebovat nebudu. Pak tady máme GMC, což je něco podobného, i když tenhle ten nákladák má údajně teda zvládat i nějakou tu jízdu terénem, ale patrně potřebuje nějaká vylepšení. A pak je tady KRS Bandita, ten dneska bude v hlavní roli, něco si na něm ještě vylepšíme a s tím dneska pojedeme plnit zakázku. Pak tady mám ještě Scouta, klasika, Taigu samozřejmě, s Taigou už jsme to hodně najezdili, takže ta tady čeká také na své úkoly, ale k tomu, abych já mohl na Taigu dát kola do bahna, ještě potřebuju se z devítky posunout, tuším na 12. úroveň, takže to je ještě celkem času dost. Jinak, co mám ještě ve skladišti, tak mám toho Kána tady, mám tady Chevroleta, Fleestara a Caterpillara, takže aut je dost, ale úplně asi ne tak, jak bychom potřebovali. Ukážu vám, co tedy chci dneska ve videu splnit, tak musíme do mapy oblasti. Mám tady nachystáno, že máme dovést cihly, to je tady, to je v úkolech, ztracené cihly. Takže Pavel se celou noc těšil na svou zásilku cihel, jako se dítě těší na Ježíška. Bohužel, řidič cihel z cesty a nákladák ztratil. Pavlův osud je nyní ve tvých rukou. Takže, jak to chápu, tak ztracené cihly tady u hangáru jsou pouze na aktivaci. A my musíme si pro cihly přijet sem, což teda je zase neznámá oblast. Takže to je otázka, jaký to bude terén. Já jsem původně myslel, že pojedeme tady tedy z hangáru. No, budíš, nevadí. No a máme to přivést sem do města. Jo. Počkejte, já kliknu na to město. To jsou ty cihly a dovez do vesnice, do města, do vesnice. Tady do vesnice máme přijet. Takže nebude to úkol úplně jednoduchý. V prvé řadě se potřebuji dostat tady k těm cihlám. Jo. Což pojedeme asi tady tudy. No a pak ty cihly převést sem tedy do vesnice. Doporučuji vozidlo s jeřábem. Aha, takže výborně, to tam máme. Já jsem původně myslel, že budeme brát válník s bočnicemi. Pokud se nám to podaří, dostaneme 2250 korun a 200 dovednostních bodů. No, když se tedy vrátíme zpátky, pokud doporučuji auto s jeřábem, my samozřejmě tady na toho banditu jeřáb přímo máme. Jo, já jsem původně myslel, že tam hodím na cihly, jak jsme vždycky mývali nějaký podval nebo s bočnicema, ale tak nevadí, doporučení je doporučení. Já každopádně, co chci, tak vylepšit pneumatiky, protože máme tady pouze silniční univerzálky offroad. Do bahna bohužel nemáme, do bahna potřebujeme ještě dosáhnout úrovně 12, to znamená podobně jako u té Taigy, ještě není šance, ale co už tady máme, tak jsou offroadové a já bych vzal tyhle ty offroadáky za 5700, protože ty offroadáky přece jenom v bahně už jezdí lépe,
než když jsou tam ty univerzálky. Vidíte, že v bahno univerzálky slabý, to je prostě málo. Takže dám tam ty offroadky, nevím, jaký je rozdíl mezi dvojkou, jedničkou, trojkou, možná v nějaké odolnosti, výkonnosti, zkusím se podívat, ne, tam se to nějak nezměnilo, nevadí. Každopádně, vezmeme si tyhle ty 5700 korun, do toho obětujeme. Jak se to aktivuje? Entrem, ano, entrem. Tento díl se hodí pouze do vybraného auta. No, tak jasně, teď my to chceme do toho vybraného auta. Tak, no, a potom teda ještě se podívám. Ještě jsem si říkal, že bychom koupili naviják delší. Prodloužený naviják za 11 300. Aha, tento díl se rovněž hodí, dobře, tak jasně. No, šnorchl v podstatě tady nemáme odemčený. A motor, vylepšení motoru, máme tady tyhle ty dva motory objevením tady na Timeru, takže to jsou ty vylepšení, které nás tady čekají, ale ty aktuálně teď řešit nebudu. Takže to necháme, jak je. Podívám se, že bychom si ještě trošku něco vylepšili. Ty nárazníky, ty vypadají moc hezky. No, tak víte co, aby to trošku nějak vypadalo, dejme si tady ty mlhovky na nosníku. Barva. S barvou bychom mohli eventuálně něco udělat. Že bychom si dali nějakou barevnější. No, v barvách naší země nic, ale taková divočina trošku. A nebo nějakou jednobarvu. A tohle nevypadá špatně. Dáme si tohle. Tak, barva. No, dekorace. Figurky nějaké. Jo, to jsou figurky na panel. Mají tu něco zajímavého. Nějaká Máša, jezevčík. A dejme si jezevčíka. Ať máme nějaké zvířátko sebou. Jo, tak si dáme tu šťastnou cestu pro začátek. Tak. A ještě na čelní sklo si můžeme dát dokonce nálepku. Dáme velký a špinavý. Tak jo, takže to máme dekorace, aby jsme taky trošku si užili nějakého toho vylepšení. Já si myslím. Tak jdeme na to. Jsem zvědavý, jaké nás tedy čeká dnes dobrodružství a hlavně jak to půjde tady s banditou, protože v podstatě s banditou jedu prvně. Ideálně, pokud nám to tedy vyjde, tak bychom tady přímo na banditu naložili utopené cihly nebo ztracené cihly. No a dovezli do vesnice. Tak, teď si zvyknou teda na úplně nové auto. Vím, že co se týká rejdu, tak to bude podobné jako u Tatry. Musím tedy počítat s tím, že to nebude točit hned. Tedy ani nevím, jestli ten úkol tady vlevo už jsem si aktivoval nebo ne, ale máme to hned vedle garáže, takže to nespěchá, to můžu aktivovat dikory. No a myslím si tedy, že tady budem točit takhle doleva, úplně stejně jako posledně, když jsme jeli s Tatrou pro utopený chleba. Tak, vezmeme si to z kabiny, ať se podíváme, jak to vypadá v banditovi. Jak to vypadá na palubce. Tady se nám houpou ty kostky, ty jsme tedy pořídili jako vylepšení. Máme tam i ten nápis na skle, takže paráda, jinak AVDčko by tady mělo být automaticky spuštěné, nejde mi to spustit, takže předpokládám, že je automatické. No, tady teda točíme doleva. Tady už je ten terén takový
hodně divoký. Což vidíte i na tom, jak to skáče. Je tady spousta výmolů. Ale zatím jedem a ty offroadové pneumatiky to zatím zvládají dobře. No sotva jsem to řekl, že nám to jede dobře, tak jsem tady najel do nějaké díry. A už jsme schytali poškození. Poškození tuším zavěšení, podvozku nebo něčeho takového, ale zatím pohoda. Budu muset jet přece jenom pomaleji a opatrněji. Dívat se víc před sebe, protože to je něco, s čím mám problém. No, tak tady teda přátelé, tam už myslím, že jsem to jel zleva, jestli si dobře vzpomínám. Jo, dobrý, takže zleva. Zatím jedeme tu stejnou cestu, co jsme jeli s Tatrou, pokud si to teda dobře vybavuju. Ej, co pak? Přece nás nezastaví kus větve, nebo co to tam bylo. No ale jeď. Ne, sakra. No, tak to jsem nečekal, že nás otočí kámen. No, budu se muset těm kamenům vyhýbat. Přece jenom ten bandita asi nebude tak stabilní jako ta Tatra. Tak zkusíme to znovu, no. Já udělám střih, ať nejedete úplně tu stejnou cestu se mnou znova, takže za chvíli se uvidíme. No tak přátelé, vzhledem k tomu, že jsem se otočil ještě zase dvakrát a dokonce ještě dřív než předtím, tak bandita prostě není ta správná volba pro tenhle ten terén, pro tenhle ten úkol. Čili já jdu do tajgy, akorát si tajgu trošku ještě potuníme. No na ty pneumatik do bahna ještě nemáme level, takže já teda aspoň z těch univerzálek bych to chtěl zkusit zase. Co tam je? Dokonce tam jsou silniční, aha. To znamená, buď na ty univerzálky, což je do bahna, ale průměr. Jenomže na offroadáky nemáme, no. Takže prostě tady i na ty offroadáky je potřeba mít vyšší level. Takže já jsem to tedy střihnul, vybral jsem to takhle. Co se týká nějakých dalších vylepšení, tak tady v podstatě žádné další možnosti aktuálně nemáme. Vidíte, dal jsem tam tedy jeřáb, aby jsme to tajgou mohli vytáhnout. No a co jsem ještě nedával do videa, tak já, nebo takhle, do videa vám nedám ty moje převracečky, to by v podstatě k ničemu nesloužilo. No a teď, co se týká té cesty k tomu nákladu, tak dáme střih a dáme si závěr té cesty, protože už jste to viděli všechno jednou. Tak, já už se tady brodím. Trochu jsem se tak nějak ztratil v tom, kde jsme se vlastně viděli naposled, ale já myslím, že tady to bude stačit, protože nechci, aby ty videa z toho snoudanu byly hodinové, jo, opravdu chci videa z ETSka i ze snoudanu, aby se drželi kolem té půl hodiny. Z ETSka se to někdy natáhne na 40 minut kvůli zakázce, ale jinak ne nějak pravidelně. No a musím říct, že s tou tajkou se jede daleko lépe, protože teď jsem to málem zakřik, takže honem naviják, musíme se přidržet. Ten už jsem použil několikrát teď za tu cestu, ale i tak je ta tajga prostě stabilnější, než byl ten bandita. To jako jednoznačně. Sice to není tak stabilní, jak ta Tatra, ale pořád je to stabilnější. No, teď se hlavně dostat tady z té
bažiny, protože není to sice tak hluboké, ale je tam bahínko jako prase. Takže doufám, že ten naviják pomůže, že tady zase neuvíznu s tajgou pro změnu. No, už to začíná být trošku obtížnější a to jsme na začátku té mapy. Tak jsem zvědavý, co nás tady čeká do budoucna, ale nejede to, nejede to, to je špatné, to je špatné. Tak co s tebou, Taigo? Přece tu nezůstanem. Zkusíme si manuální naviják. A no, žádný vhodný, něco proč přívěs, já nechci na přívěs, já chci naviják. No, bodu je tu hodně, teď je otázka, které stromy nás udrží a které ne, tak vyzkoušíme, uvidíme, že? Jinak na to nepřijdem, jo, tak tenhle nás udrží, takže tohle je cesta, tohle je metoda, protože teď jedeme spíš díky tomu navijáku, než tím autem, ale teď už zase parádně pokračujeme. Tak. No, teď otázka, jestli jedu správně, jestli jsem někam nesjel. Ano. No, trošku jsem sjel jakoby z té cesty, ale ta cesta šla přímo středem té louže, takzvaně. Mám obavu, že bych tam zapadl, takže pojďme se teď nějakým způsobem, a to jakýmkoliv, vrátit zpátky na tu cestu, protože nerad bych zajel zase úplně někam mimo. Trošku ještě bojuju tady s tím používáním toho navijáku, protože ne vždycky se mi to chytí. Jo. Vidíte, že kliknu a ono mi to všechno zmizí. Nevím, něco dělám špatně v tom ovládání, ale není tady žádný jakoby tutoriál k tomu, jak se to ovládá. Takže kdo to hrajete na počítači, na volantu, klávesnici a poradíte mi do komentáře, tak budu neskonale vděčina, bych nemusel furt takhle na čtyřikrát zkoušet klikat. Tak, dobrý, to je opravdu, jak to říkal Luky, pneumatiky, dobré auto a naviják, to je to, co nejvíc člověk ve SnowRunu potřebuje. Dneska se to ukázalo všechno, i dobré auto ve smyslu nějaké stability, protože nepochybuji o tom, že ten bandita zase na určité jiné činnosti je skvělý, no ale taky potřebuji mít za volantem zkušenějšího řidiče, takže až nazbírám nějaké další zkušenosti, tak budu třeba umět i s banditou jezdit v takovém terénu. A zatím se tady trápím s Taigou, takže opět naviják. Jo, tak tenhle ten malý stromeček nás asi neudrží, takže zase bude muset ke slovu přijít ten manuální a budu si muset vybrat. Takže znova ten můj boj, takže pokud mi opravdu někdo poradíte, tak já to pak začnu používat. Byť teda videa já si přetáčím, takže když mi poradíte, tak to potrvá, než to uvidíte ve videích, ale mě to samozřejmě v okamžiku uveřejnění toho komentáře pomůže v tom, že budu vědět, jak na to. I když se zdá, že teďka už mi to jde celkem dobře, už nemusím tolikrát klikat, já jsem to předtím vždycky aspoň, pokud jsem si vzpomněl, tak povystříhával. Tak co, pomůže nám dostat se na cestu na naviják? Pomůže, to je naprosto skvělá věc. Takže do navijáku určitě budu investovat, až bude možné si pořídit, ať už nějaký delší, anebo ideálně, když by byl třeba nějaký, který by měl svůj pohon, když přestane fungovat motor vozidla, tak abych mohl naviják použít. Dneska by se mi určitě takový hodil, právě když jsem začal trčet s banditou na boku a hasl motor. Tak,
Mezi tím, co tu kecám, tak už samozřejmě jsme na místě, kde jsou cihly, takže já teďka sjedu pro Tatru a za chvíli budeme nakládat. No, já už jsem teda tady s Milou Tatrou a už nakládám asi zhruba skoro půl hodiny, bych tak řekl. Prostě učím se tady s tím jeřábem. Není to nic jednoduchého, já už jsem to měl jednou těsně u korby, jenomže pořád jsem nemohl přijít na to, jak to k té korbě, jak to tam posunout. Takže jsem celý náklad tady zamotal do té břízky. Pak mi to celé spadlo do té pozice, kde je to teď. Takže jdu to zkoušet znovu. No, půl hodina to asi nebyla, ale když se dívám na čas, tak určitě 20 minut si s tím tady už hraju. Vypadá, že teda ještě si hrát chvíli budu. No, je to tak, když se člověk učí nové věci. A než se mi tady ten jeřáb dostane trochu do krve, abych věděl, a do ruky, abych věděl, co se jak ovládá, tak to trochu potrvá. Možná jsem si hnedka na začátek vzal složitý úkol, že jsem si vzal úkol a zakázku, kde se musí použít jeřáb, ale všechno se musí zkusit a stejně bych se k tomu časem dostal. Přišlo by to na řadu, takže nelitu a tak, teď jsem zhruba v té fázi, v které jsem byl předtím, jenom s tím rozdílem, že jsem si trošku jinak přeparkoval tu Tatru a teď už to tam snad naložím. Já to tam možná zkusím hodit, jestli by si to ta Tatra pak neuměla srovnat, až dáme zabalit náklad, což by možná mohla, takže takhle to natočíme, vidíme, jestli má strategie bude nebo nebude správná. Omlouvám se tedy za to, že zatím tam vidíte i ty tlačítka toho ovládání, protože opravdu je potřebuji. A tak nějak tuším, že časem ve snoudanu takových zakázek, kde bude potřeba používat jeřáb, bude čím dál tím víc, takže přijde čas, kdy to budu, doufám teda, umět a znát na paměť i ty tlačítka. No a já bych to tam teď asi, já bych to neriskoval, já už nebudu asi nic vymýšlet, já už to tam zkusím prostě nějak hodit, ale teďka to tam hodit tak, aby mi to zase nevypadlo dolů, že jo, z toho nákladňáku. Tak ještě to zkusím trochu nějak přiblížit. No. Myslím si, že v dnešním videu už se dál s těma cihlama určitě nedostaneme, že budu rád, když se mi to podaří naložit. Takže vás tímto zvu příštímu dílu, kdy nás čeká velmi strastiplná cesta směrem do vesnice, protože terén bude ještě horší, co jsem se díval do mapy. Takže bude to ještě zajímavější, ještě napínavější. Tak dostanu to tam, nebo to tam sakra nedostanu. Hlavně, aby se mi to neutrhlo, tyjo, to bych a nespadlo zpátky do vody, to už bych asi fakt s tím praštil a šel si dát pauzu, protože pozor, to je ono, to si myslím, že to je ono, teď jsem zmáčkl tlačítko, které dělá to, co potřebuju, aniž bych věděl, které to bylo, ale to nevadí. A mezitím nám začalo pršet samozřejmě. No, já to tam zkusím nějak teďka odhodit. Držte mi palce. Zkusíme to. Protože teď jsem zmáčknul blbý tlačítko. A dobrý. Tak co? No, strašně, když to teďka odháknu, tak mi to spadne na tu tajgu, odrazí se to a spadne to dolů do té vody. Ještě to potřebuju dostat blíž té korby. Čím se to
Čím se to otáčelo? Já prostě vyzkouším všechny tlačítka, uvidíme. Tak tohle není to správné, ne, to není. Tohle to by mohlo být to správné, tak. A jak jsme na tom? Škoda, že to nenakládám z vrchu, to už bych jsme měl strach to tam pustit. Na tu korbu, ale teďka to mám pořád na křivo. No tak co říkáte? Co s tím, zkusit to, risknout to a spadne to do vody, nespadne to do vody, spadne to na korbu. No, teď se budu muset hodně rozhodnout, protože teď jsem tomu nejblíž, té nakládce, než jsem byl. Ne, tohle to není ono. Já se ještě pořád snažím přijít na to, jestli bych to nějak nemohl posunout víc. Jo, to je ono, to je ono. Teď se mě to povedlo. Počkej, nedávej mi to zpátky zase, kamaráde. Tam to chci, do korby. Tak, a teď si myslím, že když to pustím, že by mi to nemělo spadnout dolů. Protože je to nakloněné směrem do té korby. Tak co? Drží to. Drží to. Honem to jdu zabalit, ten náklad, ať nám to nevypadne. Tak, teďka jsem v Tatře a dáme zabalit, jak se to dělalo. Tady, že? Kaš. Jo, super, ono se to dokonce srovnalo, no tak to je paráda. Tak to mám radost teda strašnou, já doufám, že vy taky. To je ohromné vítězství, no, přes půl hodiny se teď dívám, že se tady tím zabývám, no. Pro dnešek stačilo, asi jdu odpočinout, protože to fakt byl záhul. Poprosím, dejte like, dejte zvoneček, ať jste příště u toho, když už jsme to takhle naložili, ať vidíte, jak to dovezeme do té vesnice, takže příště, ahoj.